štangasti z malé hospůdky mají svůj poklidný život. Když se ale jeden z nich stane obětí skořápkářů. Přišel jsem o všechno. Sám to samozřejmě nedokážu. Jdeme do toho s tebou. Vezmou spravedlnost do svých rukou. Já jsem ze staré školy. To může bolet, to může skončit v nemocnici. U mě dobrý. V pátek ve 20:00 na CS Filmu.